Takže odsud se přichází lámankou od Bukovinky nebo od Rakoveckého údolí. No, lámanka. To je neznačená cesta. Tady navazuje cyklistická stezka číslo 507. Tato 507 cyklistická pokračuje tam, což je na Jedovnice, a nebo tady tímhletím takovým místečkem vlevo, směrem k Louce a směrem k studánce u Zabitého a tam, jak jsou ty boty na stromě. Takhle. Jo. A tam někde je ta obec Bystřec, která mě zajímá dneska. Čili my se tam vydáme. Základy domů zaniklé vesnice Bystřec. Již brzy se dozvíme, kdy zanikla, ale někdy podle mě v 15. století. Po nějakém vypálení. V současné době je v Brně výstava z 28-letého bádání. Takže takhle asi ta osada vypadala. Takhle se na ní zkusíme podívat. Takže podle těch, kteří bádali, je studna na horní části. Proč ne, když to vybádali. Tady je vidět trošičku kanál, tentokrát nějakého černého gelitu. Vzadu nějaká budova, teda základy budovy. My se vrátíme zase do studny. Podíváme se do studny dovnitř, jestli tam náhodou nejsou nějaký penízky. No ale voda tam nějaká je. Navrhuji si udělat procházku po nějakých základech bývalé vesnice Bystřec. Čili uděláme pohled do studny. Asi plot kamenný. Zadní vchod do jednoho baráku. Přední vchod do baráku. Uděláme šup a jsme dál. Tak v tomhle baráku byl jenom přední vchod z centra obce. No, tady byla nějaká budova asi větší, měla dvě místnosti. Tam byla další budova. K ní vede ten odpad vody. Tak dnes je tady takové prostředí.
Koleckého údolí. Tak tato budova, ta měla dvě místnosti, že jo? To jsme už si jednou říkali. Tady je vchod. Tady je takový sjezd, to nevím, co to mělo znamenat. Tam je, tady to je ten potůček umělý. Pokračujeme dále procházkou. Tady to vypadalo, tady to udělali zřejmě nějaké ohniště, jako, nebo zde byly pravděpodobně jámy, ve kterých oni našli spoustu zajímavých archeologických nálezů. Tady je schod, to využijeme samozřejmě, tak. A zde je návrat na zeď, studnu. Ještě jednou, to je pohled, čili tady tento úsek jsme si prošli. Tady studna. Takhle jsme šli, takhle. Tady je ten dvojdomek. Tady je ten další domek. Něco bylo tady v tom lesíku. No a tady ještě jednou vykopávky. Pohled na vesnici, na domečky. A zde odpočinkové místo pro unavené turisty. Tady byla taková krajina. Zde je plán nějakého sídla, nějaké části obce. Tady jsou půdorys tého místa, kde jsme teďka. Už tady se něco dozvíme. A tady by mohla být ta pec, kde oni říkali, že selka z toho vyběhla, při tom, když tady je přepadli. Vařila a oni našli potom, ona se už nevrátila, byla si zavražděna nebo unesena, to nevíme, a oni potom, ti archeologové, našli v těchto místech zrno v těch různých těch čbánech a to, co se dělalo v té peci. Si uděláme opět vycházku po základech starobylé obce. Jdeme.
nemusíme to projít celý, že ne? A tím stěnem teda byla velká část dědiny. Až tam vzadu je ta studna.